Tak ahoj, zdravím a vítám u dalšího povídání ze světa tanků. A jelikož se toho moc neděje, tak informační část dneska bude taková kratička, protože jediný, co nám inzerujou stránečky World of Tanks, tak já to tady mám načtený sakra. Už se to načítá, už se to načítá. Jediný, co nám inzerují stránečky World of Tanks, tak jsou prémiáčky. Na prvním obrázku jste viděli Furyho, co je v prémium obchodě. Lorraine Liberté, francouzský prémiový tančíky. FVčko, prémiový tančík. A Firefly, no prostě jeden prémiáček za druhým. Takže se vám to takhle ukázal, vypnul. No a vzhledem k tomu textíku, co tady běží dole pode mnou, tak je to asi všechno, co vám k těm prémiáčkům řeknu. Nicméně, takový ty novinky, co se na portálu World of Tanks nedočkáte, jich. Na supertestu se zkouší návrat velice předělaného tančíku T-52. Pamětníci pamatují, já už teda nepamatuju, protože já jsem začal hrát někdy v době, kdy tady ten tančík byl ze hry odstraněn. Je to takový fofrník, rychlej skautík a tehdy se prej zastavoval čistě héčkama, snažili se ho detreknout, protože za jízdy byl pro spoustu lidí netrefitelný. Tak teď momentálně se chystá jeho návrat, pakliže ovšem projde supertestem. A na Ricochet se můžete podívat na nějaký droboučký změny. Dostal víceméně buff oproti těm původním parametrům. Zvýšila se koňský síly motoru na 550 ze 480, tím pádem na 34,5 skoro koní na tunu, což je poměr naprosto uchvatný. Ten tančík bude akcelerovat a drandit úplně neskutečně. A s tou sílou motoru se samozřejmě zvýšila i rychlost otáčení, která je na něm závislá. Takže drandítko, který bude dopředu jest 65 a co 23, se zatím testuje, tak jsem na něj zvědavý, jak to s ním bude vypadat. Jediný nerfík, maličkej, který dostal, tak je tadyhle dole. A to je rozmíření děla. Rozmíření děla při maximální rychlosti během jízdy po výstřelu na vyšší číslo, takže na nějaký drandění a střílení na dálku zároveň to asi tak fakt nebude, ale jako přepadovej tank a skautík aktivní asi ano, i když 370 metrů dohled není nic moc, a tak na těch týrech, je to týr 6 teda tuším, tak na těch šestkách už je to docela obstojný. Další novinka, která se testuje na tom supertestu, tentokrát jsme na serveru vodko.cz, doporučuji tam čas kouknout, je prémiovka ruská TDčko SU-130PM. Vypadá to, že se dočkáme u rusáků někdy, možná, zatím není blíže určeno, takovýhleho stroje, který rozhodně nevyniká pancířem, ale vyniká 130 mm dělem, což je teda na 8. týru docela masakr. A když se na to dělo mrkneme, dává 520 taránu a 243 průbojnost na základní munici. Tak mám takový pocit, že ruský hráči záviděli Němcům Škorpiona a tak si nechali od vývojářů udělat něco do podobného do ruské linie. Tak jsem na něj moc zvědavý, jelikož je to premiák, tak to jde naprosto mimo mě, pokud se nám poměry nezmění. Nicméně teda bazec, uvidíme. Tady z té informační části poslední, co bude ta první věc, co bude v odkazu dole pod videem, ale první
Takhle obrázek je všechny tři premiáčky, no, odměnové tanky z nové kampaně, dneska mi to nějak nemluví. Na jednom obrázku takováhle tapetka, tak to bude odkaz pod videem, pokud byste si to chtěli fláknout jako pozadí monitoru. To je z té informační části všechno. A jelikož jsem toho dneska fakt moc nevyhrabal, tak jsem se rozhodl, že bych vám mohl dát svůj názor na polský tanky ty, co teďko expim. Fakt mi to dneska moc nemluví. Takže tady mám dva replaye. Jeden je velice easy, taková snadná hra. Klidně, jednak tady budu muset nastavit zvuk trošku míň pravděpodobně takhle. Taková velice snadná hra. Něco o těch tančíkách určitě budu v průběhu povídat, ale hele, teď jsem se dohrabal na osmičku a z toho ještě teda moc bitev nemám, ale týry 1 až 7 nenašel jsem nějak nic moc, co by mě tam na nich zaujalo, a ještě maličko teda stáhnu ty zvuky hry takhle. Jinak od té hry samozřejmě nic moc nečekejte, je to že sedmička, potkává šestečky nějaký, sice jsou tam vyartinky, ale přesto jsem se rozhodl drandit na ten prostředek. Je na tom vidět, že ty tančíky se zas tak extra moc nehejvají, a já jsem si chtěl počkat, co je jejich obrovská z mého pohledu slabina, je, že ty děla strašně dlouho mířej. Není to na nějaký delší vzdálenosti na to vykouknout, vystřelit, zase zajet. Chovají se dost francouzsky ty děla, což znamená, že pokud se nedomíří, tak to letí někam do kytek, je opravdu potřeba nechat to dotáhnout a až tak potom teprve vystřelit. Co se týče těch nižších týrů, tak jako jednička, dvojka, trojka, jakž takž v pohodě. Trojka, čtyřka, pokud si pamatuju správně, možná pětka tuším, mají už docela ty dělíčka slabý podle mě. Je tam dost problém s průbojností a jakoby si furt nemohli ty tanky rozhodnout, jestli budou heaviny nebo metka nebo co vlastně chtějí bejt, a myslím, že si neberou z těch jednotlivých kategorií úplně to nejlepší, co je. Jako tady ten replay celý je hraný tady z toho v podstatě prostředka, až teprve na konci se vydám do města, vidím na mapě, že si to tam chlapci nějak řešej. Tahle ta rána do té AT8 mi docela překvapila, ta první, nevím kam jsem jí trefil, ale prostě to prošlo. Teď jsem jí chtěl jenom tracknout, protože jsem si fakt nevěřil, že to dělo dokáže probít po druhé. Všeobecně těm tankům jsem nevěřil a nevěřím jim do dneška. Možná znáte takový, když máte z toho tanku nějaký pocit. Líbí se, nelíbí se, je to pomalá ludra nebo drandítko nebo cokoliv. Poláci se mě osobně expí extrémně těžko. Přijdou mi, že ty tanky jsou strašně líný, a to i ty metka na těch nižších týrech, i tady dlen stén. Nehejbe se to, je to takový nevohrabaný, a jako ono to přitom jako jede, ale ten pocit z toho tanku je, že to je prostě zoufale pomalý. A nemám rád děla, který dlouho míří. Jsem spíš na takovou tu rychlejší hru, takže to není úplně moje kategorie. Tady chudák Indian Panzer najel pásama, fyzika mu tam trošku potrolila. Tak, nějaký 2500 naboucháno. Je to taková velice snadňoučká hra, říkám, proti šestkám. Nic moc těžkýho. Jenom taková ukázka, jak ten tančík funguje přímo v boji.
říkal jsem si do KV2, jestli na mě nebude mířit, si zkusím vystřelit a netušil jsem, jestli se náhodou na mě nekoukne. Znáte KV2, ta prostě tou věží otoče, tou houfnicí vám plácne, když HPčka na to mám, můžu si to dovolit. Takže vrátím se k tomu pocitu z toho tanku, prostě mu jakoby nevěřím. To bylo krásně vidět zásah spojenecký artiny do spojeneckého tanku, gratuluje Martinka. Hraje se mi s tím strašlivě těžko. Tak, toliko k tady té bitvě. Já vám zkusím tadyhle z Ruimberg najít výsledkovou tabulku.